Tak, jestli jsou tady děti, které chtějí dostat památku na mši svatou, tak ať sem přijdou dopředu. A teď už děti dostanou památku na mši svatou. Jo, ale tak dneska dostanete kaničky, jste spokojené, je to k jídlu. Na památku na mši svatou. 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 Je to by taky? Na památku na mši svatou. Teda už by to vůbec na mši. Pomátku na mši svatou. Pomátku na mši svatou. Pomátku na mši svatou. Na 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 pomátku na mši svatou. Ono to by už nezbylo. Nevadí. Ještě je tady. Na pomátku na mši svatou. Tak požehnanou neděli, pokud zrovna odjíždíte na dovolenou, tak kéž si odpočinete a kéž v kráse přírody můžete zahlédnout krásu Boží. Pán s vámi.